asi vzdálený trošku. Ukaž, ukaž, jdeme za to. Zabral dobře, ale... A, ty vole. Oži... Toto je ono. To je jízda. To je dvoječka. Musí být. Minimálně dvoječka. Tak to je kurva víc než 2-4. Uši, vole. Tak. A dobo si ty kdo slabý. Z koho? Mark, běž trošku dál, já tam jdu, že daj. A já. Stejně na mě zdrbe, že je to na hovno. Ne, dobré. Dívej se, jak se mu cvičí. A kurva! Tak toto, vole, je na vystřídání. Rozhodčí ho. Teď pomalu je. Ach, to si vzít nedám. Ani piču. Teď to mám dát na stránky, to video. Vypípáš. Bubliny? Už? Ne. Už, už vidím olovo. Podobný je, no. Pod motor, jak nepůjdeš, polujeme na španělskou zem. Už ho budem vidět. Už ho vidím olovo, jo. Ty kokot. Krásný. Jo, jo. To je ten, co jsem pustil. To je menší, že? To je menší, ale bojoval víc teda. Bojoval víc. To je tak 180? No. Ale je pěkný. Tak teď to video stopni.